máš obrázku. Strašně těžko se jmenovala. Hele, to je ta nová. Vím, že se jmenuje. To je Vanessa. Jí znáš asi. Ne, tak úplně. Začal jsem na automechanika. Můžu přesně. Ahoj, jasně, že? Ne, všude okolo je snad místa dost, ne. Ale já myslím, že když... Tak příště radši nemyslím. Že by někdo moc nejde. Shots fired. Hej, Van, tak nechci se sednout sem? Tak jo. I keep on running backwards, I keep on losing faith. I thought I had the answers, I thought I knew the way. My brother said be patient, my mother held my hand. I don't know what I'm chasing, I don't know who I am. Hele, the clues that I'm still a mess, spitting out the taste I have in my mouth, knowing what this all is really about, knowing there's an explanation, an expiration, I gotta figure shit out, and they're asking me. Prosím tě, vrát se k tomu svýmu stádu a mě nechte bejt. Tak promiň, že se tě snažím pomoct. Už mě to vážně sere. Ježiš, nech to být, stačí pár týdnů a všechno zase bude v pohodě. Pár týdnů? To rozhodně ne. Hele, já už musím domů, rodiče na mě čekají a budu mít průser. Zítra ve škole? Jo. Ahoj. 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 Co tu dělá? Já tady chodím každý den na trénink. Ale vím, že si asi mi velmi myslí, že jsem absolutní idiot, ale mně se taky nelíbí to, co ti dělám. No jasně. Ne, vážně. Hele, já už musím jít. Počkej. Nechtěla bys dát zítra cestu, já se bych chvíli toho vysvětlil. Dobře, zítra v 7.50 u radnice. Tati. Nikdy nemůže přijít včas prostě. Budeme si nevčít. Čau. Vanessu, co si znáte? Tohle je Simča, Wendy, Maty a Marty. No a se jde za to čekání, ještě jsme se stavovali u Vanessy doma. You say you don't like the music on the radio. The people, they try to hard to be original. Yeah. What if I told you that we could get away? Away. This is not a pop song, honey. This is what the cool kids like. Cool kids. Can you feel the beat is funky? Yeah, this is what the cool kids like. Cool kids. T'as dit quoi les jeunes, moi j'ai glandé tout l'été. Rien à faire, la météo m'a beaucoup aidé. J'aimerais sortir avec cette meuf, j'attends qu'elle me dise oui. Je te kiffe plus que FIFA 18. There was a time when I was alone. Nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon. Even sometimes he would go away too. Then one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me.
talk for a while. He said, Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. And ever since that day. Ježiš, ahoj, jo, Markéta, vy si mě pamatujete? Jo, základka, ne? Jo, jo. Ježiš, ty tady? No, já jsem tady na stáži. Píšu tady takový článek. A co vy, bavíte se? No já jsem s Martinem na intru, takže se bíráme docela často, no. Ale s Adamem a Zolkama vůbec v podstatě. No, a nemáte na něj nějaký kontakt? Je, mám maximálně, možná tak na Facebooku. Já mám ještě číslo na Adama asi v mobilu někde. Máš? Jo. A myslíš, že bys mi ho mohl dát? Jo, však určitě. Jo, super. Jo, mám, díky. Tak jo. Čau. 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 Teď vám něco přečtu. Ahoj lidi. Pár týdnů po té hádce jsem s Vanesou ještě chodil. Ale brzy jsem pochopil, že se mnou byla jen kvůli tomu, aby nás mohla rozeštvat. Byl jsem kvůli tomu dost špatný a mrzelo mě, že jsem to neměl s ním probrat. Ale byl mi taky dost trapně. Proto jsem se k vám už nikdy neozval. Nemyslel jsem si, že byste o mě ještě stáli. Nemohl jsem přijet kvůli studijnímu zájezdu, ale byl bych moc rád, kdybyste se Markétu vyslechli a pokusili se na té události aspoň trochu podívat i z jiného úhlu. Rád vás zase někde uvidím. Adam. Tak co, zůstanete? Takže kde začít? Potkala jsem se s ní ve stejný den jako vy. Byla to celkem normální holka. Myslela jsem, že jsme si hodně věcí dost podobné, ale brzy jsem zjistila, že to s ní tak jednoduché nebude. Nemohla se zkrátka smířit s tím, že jste ji nevzali mezi sebe a nehodlala to tak nechat. Přes svou ješitnost jste si vůbec nevšimli, že se mezi vás dostal člověk, který vám pomalu, ale jistě narušoval vzájemnou důvěru. V jednu chvíli už jsem to prostě nevydržela. Mnohokrát jsem si vyčítala, že jsem se jí nedokázala postavit už když s tím, čím začala. Jenže bylo pozdě. Školní rok skončil, vy jste se rozjeli na prázdniny a já už vás ani Vanesu neviděla. Ale když jsem včera po letech potkala tady kluky, rozhodla jsem se svoji chybu napravit. No a to je vlastně všechno. Víte, co mě napadlo? No, co? Že kdyby jsme na ní nebyli na začátku tak zlý, tak by se to nestalo.